Je silnější vítr a pořadatel nás nechá bez vysvětlení několik hodin čekat na startu. Když se to utiší, tak se to stihne zadekovat. Než se svolá a uspořádá briefing a než se otevře startovní okno, tak podmínky hodně zeslábnou. Startuji první ze všech, ale ve vzduchu jsou ledatak půlky, které končí 100 metrů nad startem. Zhruba po hodině se task ruší z důvodu turbulence na startu a je to už jako několikrát v minulosti. Letový den, zkažený závody. Po odpískání to pouštím po větru, ale stoupák už žádný nenajdu. Startuji asi půl hodiny před vzdušným startem a vyzvedám se na poslední chvíli, asi 5 minut před výstřelem. Čas do startu strávím pod základnou a odletám s krásnou výškou. Podél údolí lze letět vlevo nebo vpravo. Spolu s Vítkem a Petrem letíme vpravo a je to mnohem lepší trasa než levo, kde letí většina startovního pole. Petr s Vítkem mi brzy odletají a musím zachovat chladnou hlavu, abych dotáčel stoupáky a letěl si podle svého. Před přeskokem na Ružomberok dotáčím dnešní maximum a zvládám ho dobře. Na druhé straně se rozhoduji nejdřív pinknout otočňák, protože fouká západní vítr a když bych se otočil, tak by mě to sneslo pryč. Ale vítr se stáčí na severozápad a na jižním svahu najednou nic není. Přistávám u dalšího křídla, ale u výbavy není pilot. Šel pomoct jinému pilotovi, který skončil na stromě. Pomáhám pak sundat křídlo. I když jsem moc daleko nedoletěl, tak se mi to dnes opravdu líbilo. Dobře jsem si zazávodil. Podmínky jsou dnes vynikající a o dost lepší než včera. Fouká jižní vítr asi 3 metry za sekundu a na první otočňák je to po větru. Aha! Nevyberu úplně nejlepší stopu. Letím asi 2 km vedle velkého mraku, pod který se mi nechce zalítávat, protože je to oklika. Logicky tedy letím několik kilometrů v trojkovém klesáku. No ty vole, jsem úplně v prdeli. Nicméně u Ružomberoku se vyzvedám, během toho pinknu otočňák a můžu pokračovat po hřebeni. U nafokované skály se v pohodě zvednu v pěkném trojkovém stoupáku. Na tom stejném místě později dnes ještě 2krát. Udělám tykadlo do rovin k druhému otočňáku a zpátky ke skále. Na jihozápad ke třetímu otočňáku je to trochu proti větru, ale Zeno letí pěkně. Od třetího otočňáku do cíle je to asi 15 km rovinami, ale letím chytře podle hřebene. Skály se dnes po třetí vyzvedám a v pohodě doklouznu do cíle. Bývá mi 600 metrů výšky, tak se odvážím na svůj první full stall nad zemí a pěkné wingoury. Dnes jsem maximálně spokojen. V cíli jsem na 15. místě, ale o pořadí mi nejde. Prioritou je dolítávat do cíle, což se podařilo. Letěl jsem chytře, volil jsem dobrou stopu a trpělivě jsem dotáčel pěkné stoupání. Lítám ale úplně jinak než všichni ostatní. Když jsem potkal velký girl točit, tak jsem se k němu připojil, ale když jsem viděl, že tam šudlejí nějakou půlku, tak jsem letěl dál. Dnes byl den, kdy pravidelně chodili dvojkové i trojkové stoupáky. Nerad se plácám ve startovní kružnici dlouho před začátkem závodu, tak startuji zhruba půl hodiny předem. Ale nejde interval, takže musím čekat, než se odhodlají ti přede mnou. Kvůli tomu při startovním výstřelu nemám dotočeno maximum a odlétám mezi poslední. Nicméně letí se mi dobře, hned cestou na první otočňák vidím místo, kde podle mě bude stoupat. Letím přímo tam a fakt tam je, což mi udělá radost. Dnešní task jsou 2 trojúhelníky kolem startu, což je v horách, kde lítám rád. U Ružomberoku je otočňák vytažený trochu před hory, kde se hodně propadnu a pak strávím dobrých 20 minut lovení každého metru. No nevím teda. Ale vydržím a odměnou mi je nakonec nádherný 4kový stoupák, který mě dostane do pohodlné létové hladiny.
Poslední 2 otočňáky jsou za kempem, kde je nakonec cíl. Ale doletávám tam pozdě a mimo hory už jsou jen půlky, které mě zpátky nahoru nedostanou. Vyhnívám proto asi 12 km před cílem 130 km tásku, s čím jsem nakonec spokojen. Ve druhém tásku jsem vyhnil proto, že jsem udělal chybu. Správně jsem nezohlednil vítr a letěl na špatné místo. Ale dnes jsem byl prostě jen moc pomalý. Na stejném místě nás vyhnilo asi 7. Proletěl to jen Hauso. Jak? Měl trochu štěstí v tom, že poslední stopák v horách vytočil asi 2 km dál než já, díky čemuž měl asi 200 metrů výšky navíc. Ale hlavně věděl, kdy sundat nohu z plynu. Já letěl pořád na 2/3 speedu a sice jsem ho předletával, ale viditelně jsem ztrácel výšku. Říkám si, že na Zenu ty 2/3 speedu skoro nezhorší klouzák, ale přece jen to vliv má. Na závodech nemám rád 3 věci. Pozdní starty, když už by se dalo dávno letět. Dále zbytečně náročné trasy, třeba proti větru a zpátky, nebo v rovinách před horami. Někdy ještě zbytečně krátká tráť, kdy jsou piloti za 2 hodiny v cíli, i když ze dne se dá využít klidně 6 hodin. Kvůli těmto 3 věcem pak nemůžu ve vzduchu strávit tolik času, kolik by se dalo. Dnešní task neměl ani jeden tento neduch. Startovali jsme relativně včas, většina tratě byla v horách a byl to pořádný flak vzdálenosti. Někteří se obávali, že poslední den bude krátká tráť, aby se stihlo vyhlášení, ale tyto obavy se naštěstí nevyplnily. Třetí task byl podobně dobrý, jen byl trochu krátký, díky čemuž jsem si ale zase užil euforii v cíli. První a druhý task jsme startovali zbytečně pozdě, ale při prvním tasku asi opravdu nebyly dobré podmínky. Organizátorům bych proto chtěl poděkovat za skvělé závody. Největší problém vidím ve vynechaném pátku, kdy byly vynikající podmínky, ve kterých by se dalo bez problémů letět, ale organizátoři nás na start ani nevzali kvůli obavám z velkých nárazů, které se nakonec nepotvrdily.